Příjemná zátoka Tvrdný Dolac se nachází na jižním pobřeží ostrova Hvar, který je statisticky nejslunečnějším místem na Jadranu. Cestovní kancelář Adriata Banka zde nabízí několik oblíbených robinzonát. V zátoce leží malá osada, ve které můžete zažít klidnou a bezstarostnou dovolenou. Srdečnost domácích je vyhlášená. V zátoce najdete dvě krásné oblázkové pláže a díky omezené ubytovací kapacitě tu však nikdy není mnoho návštěvníků. Během pobytu v zátoce Tvrdný Dolac máte možnost podniknout několik velmi kvalitních půldenních nebo celodenních výletů do starobylých měst Hvar, Starigrad, Jelsa a Sučuraj.